Druhý duel o to, kdo se utká s Mad Lions ve Winners Bracketu a o to, kdo se utká v Losers Bracketu s týmem Astralis je před námi. Na jedné straně Gigant a super tým, nejvíckrát korunovaný tým v celé Evropě, G2 Esports, a proti ním nastoupí tým BDS, tým, který my jsme hodně hanili v minulém roce, ale přišly tam za mě dobrý změny, přišly tam ty upgrady, a vlastně upgrady nebo to povýšení z akademky do mainu, a BDS nevypadaly vůbec zle, takže co očekávat od tohohle střetu? Hele, je to hrozně zajímavý duel. Jsme rádi, že máme BDS v playoffs a že jsou ready, že vypadají dobře, že jsou to sympatický tým. Opravdu ty změny byly potřeba a opravdu sedly a hodně se nám líbí, jak BDS hrajou. Proti G2 je to hodně obtížný, protože Jajk se sehrá se stavou hodně rychle. Hansa a Miki očividně jsou schopni znovu fungovat. I po tom, co minulý split a minulou sezonu úplně neměli nejlepší oba individuálně, ale myslím si, že G2 jsou prostě ready. Pro Mikiho ta minulá sezona za mě... Těžko říct, jestli to bylo velký zklamání, on naskočil vlastně do Xilu, aby to trošku zakránil, ale nevypadal vůbec dobře. Ale tam se to trošku vezlo, samozřejmě očekávání od Hanse Samy a týmu Liquid, tam to bylo úplně o něčem jiným. Takže za mě Hansi jde hodně spravit chuť. A já jsem strašně rád, jak vlastně G2 dokážou pracovat s tím, že si vzali nováčka do jungle, což je ta nejvíc problémová role. A samozřejmě spolu s topem Evropě. A jak vlastně dokážou Jajka unlocknout, jak mu dokážou dát ty prostředky, že to není prostě Jajk, který trčí na Sejuani, ale je to Jajk, který hraje Kindred, je to Jajk, který hraje carry čempiony a může G2 dostat do vedení a dokonce i ukončovat ty zápasy. Za mě BDS, já si moc dobře ten duel pamatuju proti G2 Esports. V pohodě early game, ale potom jakoby se nestačil na G2. Otázku je, jestli BDS za ten čas tak zvládli udělat ten krok, a to je, že dokážou pracovat s výhodou a dokážou ukončovat zápasy. Hodně banů na botlane směrem od G2. Zabanovaný Heimerdinger. I přesto, že jsme na tom Bčku, kde by už měl mít ten nerf. Velká priorita na Jaxe. Jax jde rovnou pro Broken Blade a BDS se teďka můžou si vzít třeba Sejuani. Jo, Sejuani je open. Protože Maokai není, že jo? Co Renekton? Ten býval občas v banu. Proti Jaxovi je to Adamův champ. Olaf. Taky jedna z těch variant, pro kterou by Adam mohl jít, ale Adam může počkat, já bych čekal tu Seju, přesně tak. A klidně můžeš jít pro toho Olafa, že jo? Protože ten má synergii se Sejuani, můžeš hrát proti Jaxovi. A nebo pro Dary, já vím, že Adam oba tyhle čempy pilotuje poměrně dobře. Možná nejlíp Elise. No to asi není moc těžký říct, že třeba je Adam nejlepší Darius Elise. Ale Broken Blade na něm má pentu. Na Dariovi. Okay. Takže oba topaři tady zvládají Daria. Je tam Zeri Lokin, uvidíme, jestli G2 vyfouknou Lulu. Yumi za mě není na tomhle peči úplně extrémně hratelná, ale otázkou je, když sebereš Lulu, máš tam karmu, můžeš vzít nějaký engage, okay. Dobře. To je Lilia, ale jestli tam to Yumi stejně, není možný nějak propašovat, protože jasně, ten čempion něco ztrácí, ale pořád i něco nabízí. Asi spíš čekám pro BDS Lulu. A nebo nějakého Amuma Nautila, kdyby si chtěl podpořit engage. Tohle může být flex pick Tristana. A já se neskutečně těším na Liliu. O, ty Jajka. Nakonec i Jace nám tam zvíjá neskutečně silná topside. A G2 Esports sem nejdou hrát úplně nějaký těžký skill festi, jedou před své oponenty. Ukázali zároveň svoje karty. Oba solo laneři piknutí takhle na blind. To je zajímavá volba. Nuclear End potom hledá možná pro sebe midlanera. Ta Lulu by byl jeden z těch dalších možností, kdyby chtěl rovnou doplnit tu Zeri, ale asi si chceš počkat na ten matchup, hádám. To vytasí G2 Esports na botu. Jo. Takže je to Ryze pouze pro Nuclear Enta. Ono, když bys chtěl hrát nějakou Kalista Nautilus, že jo, a Nautilus nebo něco na engage se tady pro Mikyho docela nabízí, protože chceš hrát proaktivně. V tu chvíli by ale mohlo přijít něco jako Brom pro tým BDS, asi tu Kalistu jsem i banu očekával, protože to trio nejagresivnějších marksmenů Caitlyn, Draven,
a Kalista je tedy teď pryč. Lulu jde taktéž do banu. Otázku je, co Brom, protože ten docela dobře funguje i do Jace, může blokovat ty super kvéčka. Který Caps bude mít k dispozici Lucian, samozřejmě ten poslední z proaktivních marksmenů. Je tam možnost hrát záju pro Hanse sámu, už jenom z toho důvodu, že je tam sedžovaný a že kdyby třeba BDS chtěli hrát trochu víc do botu. No a tohle může být ten dárek slot. Nebo Garen, nebo prostě jenom natvrdo Garen pro Adama. Počkej, ach, jo. To je loknutý ale. Jo, to je loknutý. Máme Garena. Ale já jsem chtěl, aby Adam rozšířil svůj champion pool, ale z Darius Olaf, tak... No, dobře. Garen pro Adama. Já jsem nadšený. Jako proč ne, že jo? Já jsem rád, že BDS přišli hrát hru a že když nám G2 eSports budou ukazovat trošku něco nového v podobě té Lilie, tak i BDS mají svoje karty, které nám přišli ukázat a ten Garen na topu bude hodně zajímavý. G2 eSports potom loví Nautilus. Nautila, takže nějakou to asi ofenzivnější linku na tom botu. Těch to možností bude? Na ADčku není úplně nejvíc. Asi Kai'Sa. OK. No je tam kde je ten Brom? Ale OK. Alistar, další z čempů, který tolik nevídáme. Jo. Dostali jsme se do hry, kde hrajeme Kai'Sa Nautilus, kde hrajeme Alistara. Hrajeme Jace Lilia v roce 2023, ale to nejdůležitější. Je tady, že hrajeme Garena na top lane. Jo, je to zajímavé. Už jsme dostali v průběhu jednu Zeri bez nějakého supporta, který by byl přímo ochranář. Dostali jsme ji jednou s Nautilem a přišel tam Snowball a docela to Zeri potom rozstřílela, takže tahle možnost stále je takhle otevřená. Myslím si se Zeri. No ten Garen tam opravdu nevíme, tam si budeme muset počkat, to je jasný. Adamova zase specialita. Já favorizuju G2 už jenom protože je to větší klasika. Ale kde je ten Brom? Tady G2 nemají za stolik engage. Je tam Nautilus, mají champy, kteří chcou převážně skákat dopředu. A tam ten Brom za mě seděl docela dobře, takže přemýšlím, jak bude dobře fungovat ten Alistar a ten Garen. A za mě jsou to dva čempioni, nad kterými mě visí obrovský otazník. Snad některé ty otazníky zodpovíme a nejvíce asi těšíme na Garena. I když hodně zajímavý bude tuhle hru sledovat Jajka a jeho Lily, protože Jajk zatím v téhle sezóně si myslím, že překvapuje, jak moc byl funkčním junglerem pro G2. Určitě. A zase další z těch jeho carry picků, tentokrát ale do AP a to v podobě Lily. Asi Rookie of the Split pro Jajka, samozřejmě Exakick asi hnedka v závěsu, bych se toho nebál. Nevím, jak se hodnotí Foton či Bo. Bo asi ne, vzhledem tomu, že hrál v LPL, ale Foton by tam mohl být taky, protože hrál za T1 Challengers, pouze tu druhou, pouze vyhrál druhou korejskou ligu. Oba topaři s Ignitem. To je těžký solo queue na topu. Je to nakonec teda zodpovězený ze strany Broken Blade'a. Taky to čte tak jako Adam, že prostě se budou mlátit. Hrozně zajímavý matchup, který opravdu v proplayi nemá obdoby. Je tam Doran Blade a na druhé straně Doran Shield, takže Adam bude mít ještě díky i pasivce trošku víc sustainu. Když Broken Blade ale je prostě zatraceně silný v tuhle chvíli. Na tomhle peči. Jakože Garen není? Já právě nevím, jaký je Garen, upřímně. To já taky nemám tušení, ale něco mi říká, že Jax má jeden z největších pick rateů a ban rateů jako top laner z nějakého důvodu a Garen se z nějakého důvodu nehraje, takže
Ne, ne, se spousta šampionů a potom občas můžou přijít ve správný moment a překvapit. Takže to ne, vždycky je úplně stoprocentně určující. Otázku je, jestli Garen je tím šampionem. To je pravda. To je ten největší oříšek, který tady teď musíme rozlousknout. A G2 si vybudovali prioritu, dobře trefená kotva, hodně čitelná, tady Crowny úplně nemá, jak vrátit Labrovovi poškození. Kdyby tam byl Brom, tak by to třeba šlo. Ale jo, G2 s tím tlakem budou pracovat. Crowny ztratil nějaký XP, další velká dredge line, Ignite popnutý. To už je hodně poškození, vzhledem tomu, že Crowny nemá další sušenky nebo poušny, zatímco Hans ten sedí na sušenkách i potkách. Hans má je vytáhnutý. No a tady Mickey spatří dvojici hráčů, Hans je hodně hluboko, Mickey možná bude zkoušet flashovat, ale tam čeká Nuke, Mickey nakonec forsuje flash, aspoň z Nuka naspět, ale nic to nemění na tom, že Nuke si Frostblood odnese. No a ve velmi příhodné situaci pro BDS, vzhledem k tomu, jak se jim pušujou. Je vlny, co teďka? Tady, ok, Nuclear End bude přerušený. Ale to je zhruba celý Nuclear End pořád. Má teleport, takže se stihne vrátit na linku. Zároveň midlane byl bez minunu v tu chvíli, takže tam zač teďka bude pushovat. Jak jde správně do enemy jungle, protože ví, že tenhle prostor má, ví, že Shio byl na botu a snaží se využít ten čas zase pro sebe, což pro Lily je samozřejmě hodně dobrý, ale ty zdroje chce. Protože tak, tady to byl riskátní ve třech, už se to dá, kaps nemá mnoho many. Ale samozřejmě... Je tam ten Ignite pro Broken Blade, to je nějaký garantovaný poškození. CC tam není moc, kromě toho Counter-Strike, ten Adam zvládá vyflashovat ještě na Broken Blade. Hodí Ignite, co ta vlna, druhý kolečko. To musí takto caps. Není to je lehký potankovat, Adam točí, Adam to roztáčí a caps! Je nakonec tradenut Adam v jednavé trojce s Garenem na top lane. Zabíjí jednoho z svých oponentů, Labrov flashuje dopředu, ale pokud se nepletu, tak Mickey ho trochu pohodil směrem k jeho vlastní věži a ani jeden play pro ani jeden z týmu úplně nevychází. Každopádně na tom topu nehrajou se teleporty a ten CS deficit už se tam buduje pořádně. To je pravda. Zároveň ale na Clearin dostal trošku prostoru na midlane, takže mohl získat něco pro sebe, hodně zajímavý vytáhnutý Crowny, ale Mickey tam nemá, samozřejmě follow-up. Labrov to potom trošku přehnal s tím flashem, tam správně reagoval Mickey, když používal tu kotvu, tím znegoval ten all-in potenciál, co měla Alistara, v tu chvíli si dostával hodně damage, dostával si ho bez toho, aniž bys měl možnost potom mít ten flash pryč, kdyby ho potřeboval, samozřejmě flash bude chybět i do té další situace, kterou BDS budou dělat. Shio má level 3, Jaik má level hodně 5. Dingoval. A tady Shio hodně, Jaik hodně farmil. Ale tady Shio nemá úplně co pobrat. Chybí mu jaksi kempy v jeho jungli. Tohle je hodně nepříjemný, s tím, že Jaik ten už tomu se to spavnuje, takže efektivní klídování, na druhé straně pouze Gromp. Uvidíme, kolik tlaku teď dokáže s Adamem třeba předat do té topside a jestli mu dokáže vyklírovat horní stranu mapy, tak by to nemusela být zas taková tragédie, ale tady to vidíme. Shio je na tom nejhůř, co se týče expu, když nebudeme počítat Mickeyho, ale je i za Labrovem. Nuke tady je odkycen, Nuke nemá svůj flash, Labrov ještě následuje, ale to bylo trošku pozdě. A Labrov se připoje na party, na kterou ho nikdo nezval a taky tam neměl úplně co dělat. Odevzdaný double kill pro Jajka. No a tomu se za chvíli blíží ten level 6 Broken Blade. Tady čelí genku od Shia, Adam dostává svoji ultimátku a Broken Blade by tady mohl být zamáčknut, pokud se na něj ale Adam dostane. Nautilus o něco rychlejší a tohle BDS prostě nevychází. Jajk zatím brutálně Shia přehrává. Teď se hodně tvrdně nepovedl midlane BDS, kdy na Clearin se nechal odchytnout, potom tam šel Labrov. Za rohem byl Jajk, já to chápu, že tam měl být pokus o to otočit to na 3v3 situaci. Ale Nuke byl mrtvej v tu chvíli, co tam Labrov skočil, podle mě. Byl mrtvej, přesně, tam už úplně to prostor být neměl, teď to uvidíme. Je na Clearin opravdu dostává ten burst hrozně rychle, jdeš tam ve chvíli, kdy na Clearin umírá. No. Hned si to Sejuani rozmyslela. Odskakuje bláskonem zpátky za tu zeď, ale nechává tě tam, protože opravdu na levelu 3 proti Lily nic neuděláš.
3-0-0 jak začátek. To se bude asi tomuhle hráči líbit. Už tam má Lost Chapter. Je to hodně nepříjemný, jak takhle bude dále pokračovat, už má level 6. Vidíme, jestli se jak na Nuclear Inta s těma, jsou tam dva phase rushe. A je tam dost CC od zbytku a Crownyho jen tak nedoženeš, takže otázka je, jak ta Lea potom bude vlastně fungovat, protože to, jako jo, jsou tam víceméně 4 champové, kteří mají problémy s rangem, ale jsem zvědavý, jestli tady jako by Lea opravdu fungovat bude tak efektivně, zatím jo. Na vole 6 pro něj, může ucpat Labrova, ale to by bylo zbytečný, tady úplně follow-up není. Bude to tady AP Lilia, bude tady Jajk hrát do toho více poškození, nebo uvidíme, co potom bude volit. My jsme mohli v off-seasonu vidět nějaký ty Jackshaw Lilia, že jo, s demonikama a podobně. Tady Liandris jako první nákup. Taková ta klasika. Hmm. To je projka v podě, ale mě když je takhle napřed, že jo, proč ne? Vidíme, že s Broken Bladem společně už zvládají vzít prvního Heralda, to zase budou další peníze pro G2. A dám, můžu se na to podívat, to jako jednoznačně, ale to je zhruba tak maximum, co udělá, jak se potom vrátí zpátky do jungle. Má tam zase nějaký kempy, bude zase utíkat, bude napřed, možná i na levely, ale hlavně na ty goldy. Pro ně asi není důležitý, kam toho Heralda položí v tuhle chvíli, protože pláty nejsou úplně rozebraný ze strany G2. Asi můžeš jít na draka, vybudovat si tím Meraldem prioritu nebo někde odchytit. Okay. To bych řekl, že asi bude i Jajkův gameplan. Ale mělo by to být spíš té spodní straně mapy, řekl bych, že Garen Jax matchup můžeš ponechat tak, jak je. A klidně to Jajk může hodit jenom pro sebe, že? A ještě více dostat do popředí. Jo. A nebo klidně pro toho Jace pokusit odchytit Nuka. Mentálně všichni hráči na mapě mají své flashe. Takže udělat rovnou tu play tak nebude tak jednoduchý. Alistar Labrov míří do top side. Tím na draka ani jeden z týmu nekouká, nebo spíš BDS na něho nekoukají. Teď to budou G2, kteří ví, že tohle je docela zadarmo. Hmm. To je hodně zadarmo. Nevím, jestli mají informaci o tom, kde se nachází. Labrov a Shio každopádně to čtou správně a drak je opravdu free. No a Shio na Clearint by chtěli s tím získat Broken Blade a správně Broken Blade, ale ví, když jeho tým je ve čtyřech na botu a nikde nevidí svoje soupeře, ty soupeři potom musí být na druhé straně mapy a snaží se získat něco naspátek. To se daří minimálně v podobě těch plátů. A tam teďka má plát číslo 3, pokud se nepletu, čistě pro sebe. Takže pro něj fajn, ale Broken Blade nic neodevzdal, to je důležitý. Protože o tým na druhé straně mapy je na tom velmi slušně. Nebezpečný seed, ale to by bylo hodně hluboko. No, co Hans? Myslím, tady už docela motájší, jo? Každopádně Hans má oba svoje summonery, má Killer's Instinct. Takže to nebude úplně jednoduchý odchytit. Co Caps na mid lane? Ten má pouze flash, to Jace není úplně. Champion na obehrávání divů. Mě Jace úplně nemá rád sezení pod věží a tady vidíme důvod. Caps nakonec vládá vyflashovat, co ta drauzí. Nakonec flash od Jajka, to byla dobrá pecka. G2 eSports, hlavně jejich ruky, jungler to znovu našel. Stojte to ale dva flashe. Je to čtvrtý kill pro Jajka. Ty flashe ale můžou být nebezpeční, zatím tam ale nejsou objektivy, kde tohle zúročit. Ale jak má čtvrtý kill, to je prostě dobrý Jansama, teďka je naskučený Labrovem. Crowny ještě nepopnul lůčko, to přichází teď, ultimátka za ultimátku, Crowny vysype do Hanse o něco víc. Ridgeline ještě trefená, otázku jestli Mickey sem chtěl jít. Flash minus, nakonec tady BDS botlane, získává malou výhodu. Nuke, dokončený Penebot, dokonce na midlane a Stridebreaker. Dokončen pro Adama jako první item, který kdo dokončí. No a botlane BDS může dál tlačit a Nuke je dřív na mapě, takže na tempo i Shield se nachází botside, možná potrestat Hanse, než půjde do báze. No, sleduj to, co se děje na mapě, že jo, Crowny a Naclearin jsou na tom velmi slušně. I Adam je na tom dobře, i přestože dostal ten dive a neměl to úplně jednoduchý. Opravdu
ten jediný, kdo je na straně G2 relevantně před svým soupeřem, tak je Jajk. Mm. Ten má 2000, což je hodně solidní, to 100% tam už za chvíli bude Tali Andres, to je jasný. Aleš jo, bude useful jako Sejuani, díky svojí ultimátce, díky potom Raiden Virtue samozřejmě. Já pořád čekám, co ten Garen. A teď jsem se dočkal. Tohle ten Garen, Ignite a Adam bere solo kill. Jajk už je poblíž, ale na mid lane se to trošku zvrtlo. Caps je odchycen. Mickey je tady proto, aby pokryl svého mid lanera, ale Capsův život to úplně nezachrání. No a Adam pokračuje dál. Bacha, aby nebude vzdal shutdown. Tomu seedu se vyhýbá. Co movement speed? Ten Jajk má na své straně, ale to kvéčko netrefený. Adam se tady úplně neprospí, dobrý silence a Adam na Garenovi ví, jak pilotovat svého čempiona. Jo, Adam svůj čempul prostě zná, potom co si odnese kill, ještě vyškolí Jajka. Zapušuje asi i další vlnu a bude na tom v podě, jo. Tenhle matchup teda najednou se dost jasně nahýbá na stranu týmu BDS a to je nepříjemný. Protože to je ten matchup, který to opravdu ale už hodně kleši. Otáčí. Mm-hmm. Jo, tady BDS si došli. Celkově BDS hrajou velmi slušnou hru zase. Já souhlasím. A tady tohle známe ze solo queue. Tohle, co Broken Blade vlastně mohl udělat líp? Těžko říct. Zhořil na ten Ignite a dám dostat ten target, ale nic to pro něj neznamená. A tak speedový boty dokonce. Pro no, Adama. To už je klasika garenovská. No to je paráda. To je paráda, co se nám tady na to plane děje. Samozřejmě Adam svým půlem je hodně typický, ale hodně u něho záleží, kolik dokáže předat svýmu týmu. Potom s těmihle čempiony. Zatím je to hraní jednavé jedničky a tedy svazování Broken Bladeových rukou, což je super. Což je dobrý. Jack se tolik nebaví, ale dokáže Adam vytřískat něco i pro svůj tým. Mhm. Je otázka, ale možná potom do těch pozdějších fází. Protože druhý Herald a zase je tady Jajk. Jo, takže tady Jajk a na clearing ne, ten nemá TP, OK, to je nepříjemný. Tohle BDS budou muset pouštět, no. Takže 0-2 na Heraldy s tím, že máš silnýho Garena. A s tím, že i tvůj midlaner je trošku ve vedení, tohle je dobrý pro G2. A ten Garen se nám zatím tolik neurval. Jo, Garen to bude zkoušet, že on má hlavně flash. A má ulti zároveň. Broken Blade hraje dostatečně opatrně nejspíš. Co teďka drak, protože ten taky k dispozici G2 zatím velmi zodpovědně získávají. No nedáš 4-0 na objektivy, že ne, jen tak. Vypadá to, že nejspíš by mohli. Ale ten roam jde jako první ze strany Adama, pokus na kotvu od Mikyho v pohodě, ale zároveň ten engage úplně neprvný. Labrov dostane pod půlku, to je nepříjemné. To je dost, samozřejmě Labrov může ještě popnout svoji ultimátku, takže šampionem rozhodně bude. No, šel tam trošku zmateně, teď tancoval, Labrov skáče do fightu, tady už je ten Garen, Cap spadá, Crowny bere první kill, Hansa má hodně hluboko, ale double kill, jde pro Crownyho na druhé straně, teď se Crowny trošku prospí, ale Jajk už nemá dostatek životu, shutdown, na druhé straně jde i pro Broken Blade a nedotčenej nuke a hlavně Crowny můžou ale pokračovat dál, killing spree pro Zeri. A Crowny si flashne pro svůj třetí kill. Jo, tři killy pro Crownyho v hodně zajímavým teamfightu. Toho posouvá napřed. Na druhé straně to potom zvládli G2 díky Broken Bladeovi, který se tam připojil. Vidíme peníze, ale to vidíme i tak, tisícovka právě na Marksmanech, to je huge. A důležitý druhý drak a další extek právě. Já chci komentovat asi jenom s tebou. S Tomem to tam moc nepadá. To je sama to, Cloud Soula. Právě. Ale bylo dobrý přerušení. Rychlej skoro kill na Shiovi. Kramický, to byla smula. Tam padlo většina cooldownů a Jajk hledal ultimátku pozdě, že jo? Tady tohle účko už... Jo. No, OK, získal si kill na Adama, Broken Blade tedy dostal plus 400 páďo, ale je to za velkou cenu a když máš tuhle kompozici a Crowny a Nuke, tak jsou na plných životech po fightu, tak víš, že G2 něco spackali. To je pravda. Crowny tam dostal opravdu mega prostoru. A dobře ho využil, hra extrémně vyrovnaná. Zase znovu máme hru, která teda vypadá, že bude close. Mm-hmm.
Hextech Soula, jak si říkal, bude zajímavým lákadlem pro oba dva celky. Ty kondice ale jsou stále podobný tomu, jak to bylo předtím, jak je extrémně silný. Už se blíží druhému itemu, na druhé straně to může být klidně krávný, teďka když má 3-0. Tam nejsou ty dvou itemový power spiky, samozřejmě. Jak je pořád silný, ale Mickey je hlavně teď odkycen. Má ještě svůj flash, ale nemá úplně kam s tím flashem mít rampage. Čtvrtý kill pro Zeri. A úplně jednoduše. Hlavně teď na mapě pořád visí first breaky. Ty by měla si získat Broken Blade vzhledem k stavu vlny. Ale bude to hned tradenuto na top lane. Nejsou cooldowny, BB tady bere first break goldy. Právě... Tak ne? On nestihl to trošku. Pořád srovnáno, to se týče těch věží, uvidíme kolik toho Broken Blade ještě třeba uloupí z té tier dvojky. Ale first break je pro Zeri a G2 mají aspoň odpověď na midlane, aby tuhle play udělali vítěznou. To je huge. Jsou to nějaký peníze, že jo, ale když se na ně podíváš, tak... Otevřená mapa. Situace je mega vyrovnaná, mapa je otevřená, to je pravda. Budeme hrát zajímavý poziční hry potom o to, kdo se dostane do řeky, v jakým prostoru. V jakém čase, jak jim v tom bude moc druhý tým zabránit. Ryze má druhý item. Ryze má druhý item, Crowny by měl mít taky hodně brzo druhý item. Co na druhé straně, kdo tam bude první? To by měla být Lyria, že jo, vždycky. Asi jo. Druhým itemy, přesto, možná že... Jace, protože Jace má levný itemy, ale tam záleží, jestli budeme počítat, jestli to bude dostakovaný, nebo nedostakovaný. Jo. Protože dostakováno nebo ještě nějakou chvíli, že jo, takže... Mm-hmm. Ten prostor na ten kompletní druhý item pořád je. A tam teďka přišel se podívat, a jak tady spadla věž, dorovnáno na věže. Dva levely mezi top lanery, yep. A tam už se blíží na level 14. Dokonce je dost možný, že Broken Blade nedostane, svůj level 12 teď. A ten rozdíl má takové dost znatelný. Demonic Embrace už je u Jajka, stejně tak Caps dostavil svůj druhý item. Takže víceméně oba chlapci takhle zároveň. Teď je otázkou, kde je Crowny. Crowny teďka bere red buff, takže očekáváme, že hned v zápěť. Jo, za tu minutu a půl počítáme, že tam ta Infinita nejspíš bude. Možná bys musel prodat dagger, aby se posunul, ale to je vždy... Jo, máš pravdu. Mě podíval, tak... Jo, máš samozřejmě pravdu. Crowny teďka teda power farmí svojí jungly. Proto jde vidět, že mu jeho tým je takhle trošku obětuje. Svoje zdroje, no. Myslím si, že tady už to přijde, opravdu, to bych se hodně divil, kdyby tady nepřišel. Item číslo 2. Zde je Infinita, Crowny je hodně ready. Na té laser, to je samozřejmě ten nový build, kdy jdeš rovnou pro tu Infinitu na druhým itemu. Po těch změnách, co přišly právě na tomhle Bčku. To tak, viděli jsme některý marksmeny to stále nedělat, některý zase naopak ano, třeba Lucian pořád. Tam má tu možnost jít prorapit. Labrov na engageován, Labrov to ještě otáčí, možná je to ale příliš brzo, Crowny přispěchá teď, Nuke je naživo, je ale sleep. Se prospat, fantasticky se Jajk nalepí na Crowny a Nuke a Jajk to znovu našel, ale bacha na Adamáši a z druhé strany, tohle už je 4v2, která je nehratelná pro dvojci z BDS a Shio, bude následovat další smrt, 4-1. Obrovský vítězství a G2 tady mají Barona. Jo, BDS teďka ten fight úplně nezvládli, Crowny tam šel agresivně, ale v tu chvíli Jajk flashl se svým kvéčkem. Tak nuly Crowny, jo, a Crowny potom šel spát a nehraje cleanse, takže to bylo potom hodně rychlý skoncování z tohle zery. A znovu jako ten první duel mezi G2 a BDS, BDS prostě hrajou v pohodě early game, odchytávají, matchupy zvládají, ale hodně zvláštní rozhodnutí. Labrov šel jako strašně brzo. Teďka přichází Crowny, ale v tu chvíli tady je právě Jajka, to měl triple sleep. Mohl flashnout. Těžko se reaguje. Těžko se reaguje na to, v jaké pozici byl Jajk. Možná lepší ponechat flash do toho dalšího fightu, teďka BD jsou na dalším Drakovi. Nejsou tam ultimátky ještě. Ale to na obou stranách. Labrov teď tam čelí hromadě hráčů, Adam to tady roztáčí, ale Adam dostává většinu toho fokusu. Garen tady dost potankoval. BDS mají Drakea, mají to, pro co si přišli. Takže BDS to hladnou disengagenou drak víceméně zadáčil. Jo. To je fajn, že BDS byli schopni získat aspoň něco. Drak je posouvá do zajímavé situace. Labrov hodně damage.
hoří na no, masku, hoří, to nemůže stačit. Nemůže stačit. No. Ale ten Void Seeker od Hanse tam docela hrozil. Jako jo, teď jsem se fakt lekl pro Labrova. Něco pod 80. Pod 80 byl chvíli, takže... Jo, to bylo coast. Ta double maska bolí, no. Co si bude? Je to nepříjemný. 5-0-5, zatím fantastická hra od Jajka. Znovu. To teď hodně stojí na nováčkovi v týmu G2 eSports. Co BDS, jestli přečkají tohohle barona, moc se nepropadnou, tak tam ty nástroje, jak bojovat zpátky, stále budou. To BDS pořád nikdo vzít nemůže, je ale potřeba přežít tu minutu a půl. A Shio se rozhodl tu minutu a půl úplně nepřežívat. Káče dopředu, ale Shio tady prostě dotíká Labrov. Ten následuje, ale tady celou dobu není Adam. Crowny to teď musí zkusit uklikat sám, double kill odevzdán Hans Sámovi. Každopádně G2 musí zamířit do báze. A BDS s tímhle aspoň ubránili tu inhibitorovou věž. Odevzdali dva killy, ale G2 se nedostali k ním do báze, takže... No, yes, yes. A vypadalo okay. To teda chvíli, že G2 budou mít možnost pokračovat, protože tam ty životy nebyly úplně nejvyšší ani na druhé straně. Jo, možná bych i víc čekal prolomení té báze, ale není potřeba si spěchat. 6000. Má 6000 na své straně, budeš čekat na další možnosti, na další objektivy Crowny. OK, nedostane si. Je to 6 litrů, ale Ryze a Zary mají dva itemy a 4500 skoro jsou na Lily a 1300 je na Mickey. Mm-hmm. Takže skoro celý gold lead, který well, se dá počítat. Raiden Virtue je určitě huge na Mickey, že jo? To je velký rozdíl momentální chvíli mezi oběma supporty. A i Lilia je prostě bolestivá, takže G2, vezmu další tier 2, tu poslední, a co další si? Crowny nemá úplně moc životu, tam ten jeden shock blast může dost zatopit, Adam to tady roztáčí, ale ta Lilia je teď až moc silná. Vlna je nakonec ubráněna, G2 eSports nemůžou dál pokračovat, teď toho na mapě tolik není. No a pokud BDS zvládnou pracovat s tou výhodou, kterou má, převážně jaj, tak pořád se můžeme bavit o tom, že BDS jsou ve hře. BDS by potřebovali ale vyhrát nějaký fight teďka v pozici, kdy jsou rozhodně behind, kdy jak dostavil svůj třetí item, kterým je Zonia Arklas, takže bude mít k dispozici tu Stasis. No to by mohl hrát víc agresivně. Třetí Ryze, jo, potřebuje třetí item, kromě mu by se taky hodil. Byl dohnán víceméně, nebo hnut Hansem Samo. A Adam teďka a... musí utíkat, vyhne se kotvě, to je to nejdůležitější. Předežen. Předběhnut. Předběhnut. Běhnut, no, prosím. Asi jo. Třetí item jde i na stranu Kepse. No, takže ty výhody tam rozhodně jsou. Stopvočky a tady brzká Zonia půjde i pro Broken Blade'a. Nuka a Adam budou mít levely 16 za chvíli. Jo. Jako ta sideline power je pořád pro Adama neskutečná. Hansa má taky na třech. To je okno, ve kterém BDS pouští draka. A dělají vizi kolem barona. Asi jo. Přeš ten Drunant na Zeri. Zase je fajn. Jo, máš dva draky, že jo, tady pro tebe ten drak další. Jako znamená hodně, ale to, že to vezme tvůj soupeř, není až tak bolestivý. Tak jsem to chtěl říct. Takže BDS si můžou teďka koupit nějaký čas právě přes ty draky. Problematičnější bude ten Baron, ale za minutu. To rozhodně. Co Mickey, ten tady zatím je sám. Mickey na procházce, Caps má ale teleport, tady BDS hrají bez Nuka, Labrov je odkycen, Labrov tady zemře. BDS musí stavovat výborný sleep ještě na Crownyho. Ten je sice v bezpečí, ale nemohl tohle zkoušet jakkoliv otáčet. Adam dobrý sidestep, flash taktéž užitý a Mickey musí tím flashem platit. Jeden kill k dobru, ale to je pouze Labrov, který nemá úplně svoji hru. A ten drak pořád asi je stejná situace, takže z tohohle BDS zatlačí midlane a zajistí si tedy vizi v té horní straně mapy. Tohle je jenom kupovačka času od BDS. Jo, to je fajn. Dokud tam nebudou třetí itemy. Je to v pohodě, oni se snažili projít do té vrchní řeky, teď už tam trošku kontestí Broken Blade a Mickey, takže je to obtížnější. G2 vzali draka, rychlovka, to se dalo čekat. No a další Baron, jak ví, Crowny možná bude překvapen. Crowny přejede, zeď. OK, nebyl tam sleep, takže tam nebyl úplně
možný odchyt. Kdyby Alesli byl, tak Crowny možná mohl mít problém. BDS mají vyčištěnou vizi, ale nemají úplně setupnutou kolem Barona. Tam jako za stolik vize ze strany BDS není. Tři levely dokonce v džungli. To už jako těžko říct, jakože ho nemá nějak extra tragickou hru, spíš jak má prostě výbornou. Mm-hmm. Jo, to je pravda, jak opravdu hraje velmi dobře. Dva itemy jsou Adama, v pohodě. Ale to je málo. Tam už se rýsuje čtvrtý mimochodem pro Jajka, nebo musí na ty peníze. Spíš Magize, bych řekl. Magize by byl zajímavý. V tuhle chvíli. Když tu začínají Barona, to je mnohem teďka zajímavější, už tam naklir i porky. Což jo. 50-50 je pořád stejný, tam těch 4 500 neznamenají vůbec nic. Nemůže být 50-50. Že tu nějak musí zaručit zastavení Shia, než tohle půjdou brestnout. To by jinak byla chyba. Nebo najít fight jedno z těchto dvou možností. G2 mají víc power spikeů, G2 jsou mnohem silnější, můžou hrát přes ten poke. Tahy se to taky najít. Těžká situace Crowny pro BDS. Je 2,5 litr a Shio jde do pitu. Jajk ale získává tenhle smite battle. Jajk je ve stop bočkách. Nemá úplně moc životů, teď se mu jich pár vrátilo, BDS hledají, ale ten fight, Mickey je odkycený, Labrov padá taktéž, co ten sleep, shutdowny lítají na jednu a druhou sama. Stranu, Ansama může začít čistit, co Nuke, ten ještě s flashem na kepse, Ace, jde ale pro G2 eSports, triple kill pro jejich marksmana, a co ty detaily, 20 vyřešeno. Vteřin, měli bychom jít do toho. Na Labrovovi stačí ta vlna. Já bych se divil, kdyby tohle Jax, Kai'Sa a Jace společně nezvládli. 20 vteřin na Crowny. 20 na Shiovi, to jsou ty dva detimery, co ti hodně zajímavý. Je tam kanon. No, tohle možná G2 budou muset ještě opustit. Ne? Tak OK. OK. Ještě ne. 5 vteřin navíc a byl by to konec, ale... Ale hromad, to bude celý item, jo, čtvrtý item pro Hansa z tohohle. Uvidíme to ještě jednou, G2. Potom už to zkusili, prostě to burstnuli. Dobrý pokus od BDS, ale Crowny musel flashovat pryč. Na druhé straně je to hlavně Hansama, který tady rozdal neuvěřitelný poškození, on to již nebyl naskočený od Alistara. Tady se našel pěkný angle, potom na druhou stranu přes Killer Instinct. No, ten Garen to taky moc už neudělal, neměl se nějak dostat do pitu. Jo, tam zabije jednoho hráče maximálně a tím jeho možnosti tady končily. Třetí ten pro Zeri, Hans ještě nebyl v bázi mimochodem, protože tenhle nákup měl před triple killem a před ziskem bar, jo, no, tak to je ten celý item. Bloodthirster, takže 3 500 přibližně, 3 400 si měl ve své kapse. Jo, a když jsme čekali na třetí item pro Zeri, tak tohle je velký, jako Zeri fajn, třetí item, ale proti tobě item je 4. A tady tohle už je pozice 10 000. A je to teda těch pomalejších 10 000? Určitě 30 minut dneska. To většina her končila okolo té 27 minuty, řekněme. Ale G2 hrají opatrně. Je to dobrá pozice pro G2. Velmi kontrolovaně, dobrý damage teďka od Nuka. Ale vypadá to, že BDS pořád koušou i přes těch 10 litrů. Dokud můžou clearovat a bránit bázi, můžou hrát. To rozhodně, padl pouze jeden inhib, G2 40 vteřin z powerplayí. Zavěš. A půlce životů, teď už to Hansama asi je zvládne. Je to typická půlčečka inhibu, ne. Je to Mickey, který otvírá Rampage, jde pro Broken Blade a Labrov kupuje ještě trochu času, ale Broken Blade flashuje na Crownyho, skvěle, Crowny padá, godlike. Jde pro Hanse Samu, který už čistí fight. G2 eSports nakonec trošku pomalejší hrou přes svého junglera Jajka berou první vítězství. Pec G2 teda se posouvají na skóre 1-0. Pomalejší, trpělivější hra. Ale výborný výkon Jajka, který vytáhnul svoji Liliu. Dostali jsme Kai'Sa, Hansama za ní potom taky doznaložil. No a Crowny, přestože měl hodně zajímavou hru, ten prostor úplně nedostal. Zas a znovu BDS mají problém na to pracovat s výhodou. A oni tam měli v jeden ten moment, i když jo, byla tam pořád feedla Lilia, ale měl z toho Garena, měl z toho Alistar mě vůbec nepřesvědčil, mimochodem tuhle hru. Pravda. Ten Garen fungoval asi fajn, ale šlo vidět, na co Garen potom trpí, a to je to, když nejseš nějak extrémně napřed. A není tam ta výhoda BDS, jedna špatná play a pak už si to vezlo. A ta play byla fakt špatná, takže BDS, ono dost možná, vlastně G2 stačí trochu zpomalit
Protože jestli BDS mají v něčem problém a jde vidět, tak je, že dělají zatraceně moc chyb v midgame. A je to velká škoda. Umí, no. Hmm. To naopak umí, ví, co si mají pohlídat, ví, kde jsou těch win kondice. A souhlasím, že tady to právě G2 využili na tu svoji stranu. Jak se ukázal jako lepší pick potom do toho teamfightu, než byl Garen. Ale to prostě byla masivní, jenom to bylo zase crazy od Jajka. Jerry jungler nový. Mu G2, který opravdu zatím má fantastický split, tak znovu ukázal svoje síly. Jo, já jsem zvědavý, co uvidíme dál, jak opravdu s tou hrou utekl. Nuke třeba nebyl tolik vidět, ale tahle hra nebyla u midlanerech. Bylo to o té jungle a spíš o tom spackaném jednom fightu. Tady to vidíme, v té 20. minutě ty se odevzdal Barona. G2 se urvali, do té doby to bylo dost vyrovnaný. Dokonce BDS v malém vedení. Něco kolem 952 goldů a tam to vidíme. Před tou 20. prohraný fight, ty peníze jdou nahoru, to jsou ty killy, poté Baron Nashor další peníze navíc a pak už to G2 dokázali rozjet. Každopádně hodně sympatický výkon od BDS. Určitě. A je potřeba prostě jenom přestat dělat ty chyby a pak možná na G2 eSports vyhraješ. My si dáme krátkou pauzu a po ní následující hru.